Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitzup. Opět tady máme tuhletu speciální variantu World of Tanks. No a jelikož tady jsem dneska sám, nikoho jsem si nepozval na pomoc, tak nám to tak nějak dává možnost, abychom si zase zajezdili s KV5. A přesně to taky dneska uděláme. Takže si zapneme nějaký superový posilovače, otevřeme si nějaký ty kontejnery, ve kterých můžou být speciální odměny a vyrazíme na bojiště. Takže jaký posilovače si zapneme pro KV5? Samozřejmě, vypneme teda posilovače na klasické zkušenosti, zapneme si ty největší posilovače na volné zkušenosti, k tomu si dáme největší posilovače pro posádku a největší posilovače na kredity, který v tuhletu chvíli tady máme, no. Jenom tyhle ty střední posilovače na kredity, co se dá dělat, ty nejlepší, bohužel, nějak došly, už nejsou na skladě. Tak, pojďme zpátky. No a teďka teda potřebujeme se podívat, jak jsme na tom dneska s kontejnerama, takže pojďme to zjistit rychle. Dáme si kontejnery a máme tady všechny kontejnery na to, abychom je dneska pootvírali. Tak super, jdeme na to, hnedka ze začátku si otevřeme jeden běžný kontejner a pak už vyrazíme konečně do první dnešní bitvy. Co tady máme? 3 posilovače kreditů. Je to to nejhorší, co nám z tohoto kontejneru může padnout, ale aspoň něco. Dobře, tak pojďme zpátky do garáže. No a teďka vyrážíme do první dnešní bitvy. Samozřejmě mám na KV5 pořád to stejný dělo, takový to, co střílí hodně rychle, ale má slabou průbojnost. A máme tady první dnešní bitvu. 8. týry, 7. týry, střetnutí. A já věřím, že dneska aspoň jedna epická bitva s KV5 padne. Tak jdeme na to. Kam tady pojedeme? Asi, no, asi někam k vlajce, co? To bude asi tak nějak nejrozumější. Jaký proti nám stojí tanky? IS-3, IS-6, tyhle ty dva tanky bude problém prostřelit. T-54 LTV, to prostřelíme, Tiger 2 taky. No a T-15 Ačko, Jack Panther a Panther. No, jsou to docela pancéřáky některý ty tanky, které tady jsou proti nám. Takže uvidíme, jak nám to dneska půjde. Jak se dneska zadaří. Já hnedka si myslím, že bude... Myslel jsem si, že bude první rána, ale nebude. Hra nám to asi nepřála teďka. To se dá dělat. A navíc tu máme IS-3, která nás vidí. Mohli bychom na toho Panthera ještě jednou. Tam máme takovou tu jistotu, že prostřelíme, když už ho konečně trefíme. No, tak asi ne. Tak pojedeme tamhle na Tigra a měli bychom už začít sbírat nějaký to poškození. Zvlášť pokud chceme dneska epickou bitvu. Někoho tam na boku máme, doufám, že nás nedostane. Tak, co pak to tu je? AT-15 Ačko. Takhle z boku, tak ten si o to přímo říká, aby dostal za 288 APčkem. APčkem jsme prostřeli AT-15 Ačko. To se nestává každý den, když hrajete s KV5. Další pěkná rana za 350 do Tigru 2. Už se nám tam to poškození sbírá a on má tu základní věž, díky čemuž ho právě můžeme prostřelit i základní municí, což je super. Dáme si teda adrenalin. Pojďme ho rychle rozstřílet, pojďme ho rychle poslat do garáže. Za 296. A on nás pořád ještě ani neškrábnul. Tak teďka se hodně špatně otočil. Jak to, že to neprošlo? Tady jsem si byl téměř 100% jistý, že tohle přeci projít musí. Tak pojď, přes pás aspoň. No, jedna šla přímo skrz, ale žádný poškození. Zkusíme výbušnou. Za 15. No, mohlo by to být trošku lepší. A někdo ho dorazil, takže asi bude aspoň nějaká ta asistence, protože jsme ho drželi na pásu. Tak, dál tu máme teda IS-6 a AT-15 Ačko, který je pomalu na nás a dozad už nám najíždějí tanky. Měli bychom rychle začít něco dělat, tak zkusíme tu IS-6. Tak to bylo hodně pěkný tohleto. Hodně veliký štěstí, jsme ho tam takhle trefili, ale je to tam. Tak jo, teďka AT-15 Ačko zkusíme. Pěkná rána, oni nás pořád neprostřelujou. KV-5 je prostě pancéřák, tu jen tak nezničíte. Ještě k tomu přes pás a krásná rána. AT-15 Ačko to pořád zkouší, ale docela neúspěšně, takže si najdeme tak, abychom sklopili dělo. A pěkná rána za 256. Tohle bude hodně dobrá bitva. Asi to nebude na epickou bitvu, protože to vyhrajeme docela rychle a není tak nějak čas si nastřílet, ale bude to určitě hodně dobrá bitva. No tak. Za 309. Taky dobrý. Tak teďka musíme tu IS-6. Která nám stihne schovat, tak nic. ATčko je zničený, ještě tam máme Panthera na druhé straně mapy. Tak mu dáme za 325, proč ne? Už máme přes 3000 poškození s KV5 se základní municí.
To je taky dost důležitý, se základní municí. Začínáme dobře. Další pěkná rána, protože střecha IS-6 je úplně papírová. No a teď už si tam asi někdo dorazí. Tak myslím si, že právě v této bitvě jste mohli vidět pancíř KV-5. Tak jak má fungovat téměř nezničitelná KV-5. My jsme se tam jenom stříleli základní municí jednu ránu za druhou. Tohle bude hodně pěkný. Výdělek 80 000 kreditů a to tady na World of Tanks Blitz nemám prémiový účet. Máme nějaký superový medaile a vzorného tankistu druhé třídy. Já bych dneska chtěl M-ko. Vzorného tankistu hrdinu. A věřím, že to aspoň jednou dneska zvládneme. Podívejte na poškození nejlepší z týmu, na zkušenosti taky. Tohle bylo super. Superový začátek. No a když už jsme začali takhle dobře, tak si pojďme otevřít ještě nějaký další kontejner. Protože běžný kontejner ještě nemůžeme, tak se pojďme podívat, co ukrývá velký kontejner. Tam můžou být i zlaťáky, nezapomeňte. Co tady máme? 100 000 kreditů. Není to špatný, kredity teďka potřebujeme nazbírat, abychom potom mohli pořádně hrát zase sedmičkovým týrem, až ho budeme expit. Takže 100 000 kreditů se hodí. No a jdeme na další dnešní bitvu. Druhou. Bylo by fajn, když bychom dneska měli jenom samý výhry, ale doufám, že jsem to právě nezakřiknul. Dneska to zvládnem. Já si myslím, že se dneska zadaří. Máme tady další bitvu, 8. týry, 7. týry, takže vlastně je stejná situace a zase střetnutí. Takže to zkusíme zase jenom na APčka, uvidíme, jestli to na APčka půjde, když tak potom přebijeme na goldy nebo na výbušnou munici. Samozřejmě podle potřeby je důležitý se vždycky přizpůsobit té situaci, která v bitvě nastane. Tak pojďme na to, KV-5, podívejte se na to, lávová KV-5. Protože tady na World of Tanks Blitz není podobný lávový maskování jako na počítačové verzi, myslím to nový lávový maskování. Ne to starý, ale to nový, protože to vypadá dokonale. Tak jo, pojedeme tak nějak, abychom viděli na tu vlajku, zároveň ale abychom nebyli přímo uprostřed mapy, aby nás hnedka nezničili. Navíc se běrou nějaký spojenci, AMX-50, stovka. SPIC, Tiger, T20, jedeme sem vlastně jako celý tým. To bude docela zajímavý, jestli nepřítel pojede druhou stranou a vlastně objedeme celou tu mapu a vyměníme si strany, to by byla docela veliká sranda. Tak jo, kde pak máme nějaký nepřátelé? Už jsem připravený rozdávat nějaký pořádný rány a už bych chtěl nějaký to poškození. Nepřítel odhalen. Dobře, odhalili jsme ho KV-5. AMX-50-100. Dostal pěknou ránu APčkem. Helsing. Prostřelíme to. Prostřelíme to a dokonce i zapálíme, no. Pěkná rána. KV-5, no. Dneska se daří. Tiger 2. Tam už to bohužel neprošlo. Nevím, proč toho Tigera 2 neprostřelujeme do toho boku, protože on tam je docela papírovej. No tak AMXO, super, pěkná rana a zase nás nepřítel neprostřeluje. Nevylepšili tady pancíř KV-5 na World of Tanks Blitz, mám pocit, že jo? A dorážka, první zničený tank. Ale rozhodně ne poslední, v této bitvě si myslím, že těch zničených tanků bude trošku víc. No konečně jsme toho Tigera takhle prostřelili, už jsem si říkal, co se to děje. Tak, tady máme zase Helsinga a dorážíme. Druhý zničený tank. Pořád ještě to ale nebude poslední v této bitvě. Věřím, že jich bude víc. Třeba to AMXO, který tam teďka najelo, ale to si o to opravdu říkalo. Dáme adrenalin a pojďme to tady rozstřílet. Stihneme to? Stihneme to, i když hodně těsně. No a pořád ještě máme plný HPčka. Já mám pocit, že tu KV-5 tady snad vylepšili, že jich zesílili pancíř, nebo tohle to opravdu nechápu. Počkej na nás. Tak, už jsme tady. Pěkná rána za 310. Samozřejmě si ho objedeme, tak aby na nás nemohl a zkusíme výbušný náboj. Za 430? Hodně pěkný, škoda, že jsme ho nedorazili. Tak jo, musíme použít opravy. Něco ho zničilo, nevím přesně co teďka. Dobrá rána za 320 a spojenec dorazil levého, takže můžeme dorazit bulldoga, pokud to stihneme. No tak. Super, tak tohle ale bylo hodně těsný, už jsem si říkal, že ho netrefím. Tak ještě Tigra a je to opět výhra. Druhá bitva, druhá výhra a totálně jsme to rozdrtili. 4 zničený tanky. Zorný tankista první třídy, už se to blíží.
Ještě trošku lepší bitva a už tam bude to M-ko. Výdělek 86 000 kreditů. Super a hromada zkušeností. Z týmu opět nejlepší na poškození a nejlepší na zkušenosti. Dneska jsem se teda rozehrál na tomhletom World of Tanks Blitz. Dneska se daří. Tak jo, co bychom teďka mohli ještě udělat? Mohli bychom si otevřít další kontejner. Už bychom měli mít zase zpřístupněný ten běžný kontejner. Pojďme na to. Máme ho tam a dokonce máme tři. Takže teďka se ty běžní kontejnery vyresetovaly asi. Tak to točím úplně v ideální chvíli teďka. Pět posilovačů bojových zkušeností budou se hodit určitě. Jakmile budu zase expit nějaký tanky, budou se hodit. A pořád nám tady svítí ten obrovský kontejner, ale ten si necháme až na závěr dnešního videa. Teďka pojďme do třetí dnešní bitvy s KV5 a věřím, že to bude další hodně dobrá bitva, protože zatím to jsou jenom dobrý bitvy a ještě k tomu jenom výhry. Možná jsem to teďka zakřikl, uvidíme. Máme tady další bitvu, 9. týry, 8. týry a tady už to nebude tak veselý jako doteď. Protože KV5 neprostřelí 9. týry a tady už teda budou trošku větší problémy. Tentokrát se ale bojuje o 3 vlajky, takže můžeme aspoň pomoct třeba při obsazování nějaký vlajky, prostě nějakého bodu Ačko, Bčko, Cčko, všechno tohle to může týmu pomoct, když obsadíme nějaký tenhle ten bod. No a já bych asi jel pro to Cčko. Myslím si, že tam pojedou nepřátelský lehký tanky, anebo prostě tanky, které jsou trošku rychlejší. A takový tanky většinou nemývají až tak dobrý pancíř, takže i KV5 vyprostřelíme. Jedeme tam. Zatímco na Ačku a Bčku se nejspíš střetnou těžký tanky. A nebo se možná pletu. Já tady na World of Tanks Blitz pořád ještě nemám tolik bitev, abych věděl přesně, jak to tady funguje. Tak, Bčko už obsazuje nepřítel, takže tam je nějaký lehký tank. Na Cčku zatím nikdo. Jdeme přímo pro Cčko, nejrychlejší cestou. Jestliže nepřítel má Bčko, potřebujeme taky nějaký bod. No tak. Zetko, pomoz nám. Tak, aspoň že RHMko nám pomůže obsazovat. Tak, a Leopard dostal pěknou ránu, takže dokonce teďka to byl průstřel do 9. týru. No, tohle už nějak nevyšlo. I když se trošku divím, protože si myslím, že do té věže jsme to mohli prostřelit. Zase Tiger 2. Prošlo to naštěstí. Tak jo, máme tady tři nepřátelské tanky. Čtyři dokonce a mezi nimi IS-8, kterou nemůžeme prostřelit vlastně. Tak pomůžeme aspoň tady naší 110. Nemůžu si zvyknout na to, že tady na World of Tanks Blitz se to jmenuje VZ-110. Tak, pěkná rána do AMXka. Ale ta IS-8... To není moc dobrý. Tak zkusíme to AMX, protože on už má nabito. A teďka nám dá asi hodně veliký poškození. Dobrý, neprobil. Hnedka dostal. No jo, ale kde jsou spojenci? Tohle není dobrý. Kam zmizel celý náš tým? Nastřílíme co nejvíc, než nás zničej, protože myslím, že tady nás už teďka zničej. Jo, z tohohle se už nedostaneme. Ještě si dáme nějaký poškození, ale nevzdáme to bez boje. Já už si myslel, že dorazím to AMX a on mi tam najede ten Tiger. Tak teď dorazíme AMX. Super, máme ho. 5-1, tak na to bude další výhra a nakonec jsme tenhle ten masakr přežili. Ani nechápu jak, ale podařilo se. Dneska to jsou teda zase epický bitvy s KV5. Tohle je vyhraný. Ať už vyhrajeme na body, nebo protože dorazíme všechny jejich tanky, výhra je naše. Bývají už jenom T49, lehký tank a navíc my máme už skoro, už máme 900 bodů. A teď dostal krásnou za 700. No tak. Dáme si ještě jednu ránu, nebo ne? Nebo aspoň obsazení si dáme? Radši budu obsazovat tu vlajku, tady mám jistotu, že za to nějaký body budu mít ještě. A bitva skončila, tak je to třetí vítězství. Tentokrát výdělek 75 000 kreditů, vzorný tankista první třídy opět. Výborně, tak to vychází pořád hodně dobře, zase na poškození nejlepší, na zkušenosti nejlepší, třikrát za sebou. No a pojďme teda na další kontejner, můžeme? Nemůžeme, oni ty bitvy teďka jdou docela rychle za sebou, takže ty kontejnery ani nemůžeme otevírat. No tak pojďme na další bitvu. Čtvrtá dnešní bitva s KV5.
Pojďme na to. Pojďme si pro další vítězství a pojďme si pro další hodně dobrou bitvu. Dneska těch kreditů vyděláme strašně moc a myslím, že získáváme i hodně volných zkušeností. Na to se potom podíváme asi na konci videa, jak jsme na tom s volnýma zkušenostma, protože pokud se nepletu, tak před první bitvou jsme měli asi 25 tisíc. Myslím, že tak nějak. Tak jo, máme tady další bitvu. 8. týry, 7. týry, takže zase dobrý matchmaking a střetnutí, takže bitva jenom o jednu jedinou vlaječku. Jdeme si pro ní. I když opatrně, nechceme se přeci nechat hnedka zničit. Co proti nám stojí za tanky? IS-3, KV-4, T-28 Prot, T-49, VK-4502Ačko, Bulldog a Tiger 1. Nevidím tady žádný větší problém, možná snad ta KV-4, tu asi jen tak neprostřelíme APčkem. Jo, a nezapomeňte, že celou dobu střílím jenom APčka a přesto to zatím vychází takhle dobře. Ještě jsem po goldech ani nesáhnul. Tak co, jde s náma hnedka někdo do přestřelky? Zrovna je strojka, tak to není moc dobrý. KV-4, no zrovna panceřáky tam najeli, tak ty neprostřelíme jen tak. Ale můžeme to zkusit, zkusíme štěstí. Pokud se teda ještě ukážou. KV-4 se ukáže, ale no, není šance takhle. Dobrý, tak to projedeme tamhle nalevo, tam jak je ten Tiger, anebo my máme v zádech lehký tanky. Tak jdeme bojovat s lehkýma tankama, někdo je zničit musí, jinak nám náš tým rozstřílej ze zadu. T49. Dáme si teda adrenalin zase, ten jsme zatím použili vlastně v každé bitvě, ale je to potřeba. Dobrý, teďka díky tomu zvládneme ten lehký tank, možná škoda, těsně to nevyšlo. Tak jdeme dát tomu Bulldogovi. Ten se stihne schovat. KV-4 je tady mezi námi, ale někdo jí dal hnedka zapálení. Tak jo, zkusíme si dát taky do KV-4. Tam je ještě IS-3. Tak tohle neprojde jen tak. Nebo projde? Neprošlo to, ale myslím si, že jenom kvůli tomu, že jsme trefili horní plát korby. KV-4 už je zničená. Lehký tank možná za chvíli taky. Co teď? Musíme dopředu, pokud si chceme ještě něco nastřílet, musíme rychlej útok. Tak, Tigera bychom měli. Ten už se vrací zpátky do garáže a jdeme na tu IS-3. Tady ještě to VKčko, jasně, tak dáme VKčku. Teď si dáme do IS-3. Pokud teda neotočí tu věž, tohle bychom prostřelili krásně. Super, za 315. No a pojďme ještě jednu. To už nevíte takhle. Tak dáme náraz. A zkusíme zblízka, protože tady už ho prostřelíme. Proč jsme ho neprostřelili? Jak je to možný? Tady bychom ho měli prostřelit. Jak to? Ono to tady nefunguje stejně jako na počítačové verzi s IS-3. Tak to zkusíme sem. Tak teď nevím. Ne, asi jsme ho neprostřelili. Tak teď jsem dost zmatený, protože zjišťuju, že na World of Tanks Blitz to nefunguje jako na počítačové verzi s IS-3. Vždycky, když takhle IS-3 najela k mojí KV-5, tak už ji tam střílím nahoru do toho plátu a vždycky ji tam prostřelím na počítačové verzi. Tady ne? Jak to? No co se dá dělat? Tak, máme tady zase vítězství. Tentokrát jenom 51 000 kreditů a vzorný tank je z 3. třídy, protože ta bitva byla dost rychlá. Dost rychle se to vyhrálo. Pojďme teda zpátky do garáže a otevřeme si další běžný kontejner. Co ukrývá tentokrát? Tentokrát ukrývá Avatar vánoční ozdoba. No tak si ho aktivujeme, sice jenom na 12 hodin, ale tak i když si ho neaktivujeme, tak o něj přijdeme, že jo? Takže radši si ho tam nastavíme, protože třeba nám přinese štěstí na poslední dnešní bitvu s KV-5. Ano, jdeme na poslední bitvu a potom už se podíváme do toho obrovského kontejneru. A já věřím, že tam dneska bude něco epického. Takže, poslední bitva se odehraje na mapě Perla dynastie. Pojďme na to! Čeká se ještě na hráče, ale já už jsem připravený vyrazit s KV-5 vpřed a všechny tam rozstřílet. Tentokrát proti nám stojí IS-3 Defender, což je asi něco mezi IS-3 a Defenderem. Jack Panther 2, RU-251, STA-1,
PKčko, toho se bojím asi úplně nejvíc z těch, který stojí proti nám. Klasická ISK SU 12244. Moc pancéřáků tam není. Vidím tam dva pancéřáky, kterých se trošku obávám. A to je všechno. Ostatní rozstřílíme. Tahle mapa se mi dost líbí, protože je to takový vlastně město. Tuhle mapu si ještě pamatuju, protože vím, že jsme ji před docela dlouhou dobou, ale hráli jsme ji tady už. Právě i s KV5. Jestři Defender, na to pozor. Já myslím, že vím totiž, co to je za tank. To je vlastně Jestři Ačko. Tak, první pěkná rána. Nepřátelé nás neprostřelujou, protože máme KV5. Tak jo, VKčko asi nedostaneme takhle, nebo spíš určitě ho takhle nedostaneme. Ale STA-1, to už je něco jiného. Tak teďka by měla tady někde vyjet ta ISK. Tady je. Tu zase bychom měli prostřed, no. Ale smůla, bohužel. Tak si dáme zase adrenalin a pojďme do té ISK ještě. Ještě máme čas na jednu ránu, než se nám schová. On se nechce schovat, on se s náma chce přestřelovat? Tak dobře. Přistoupíme na tuhle tu přestřelku. Tak už ho někdo zničil. PKčko. To snad ne. PKčko nezvládneme s APčkama. Bychom museli být vlastně úplně z boku anebo ze zadu. Tak aspoň STA-1 prostřelíme. No v zádech máme RUčko, ale spojenci to zatím zvládají. Doufám teda. Bohužel, Golden by to prošlo, takhle ne. Já na to VKčko budu muset ty Goldy nabít. Takže asi, no i když zkusíme ještě tohle. Ne, ani tam to neprojde. Já tam ty Goldy budu muset dát, pokud ho chci prostřelit. No konečně, tak přeci jenom to prošlo. APčkem. A teď mu jdeme do boku. On se nestihne otočit. Pěkná rána za 323. Ale už jsem se bál, že trefíme věž a tam bychom to nejspíš neprostřelili. Tak jo, dorazíme si STAčko. Škoda tý rány, no. To jsem měl střet na to VKčko. Kdo mohl tušit, že spojenci ho zrovna dorazej? Tak... To ne! Znova! Tak zbývá ještě IS-3 Defender a je to vítězství. Takže dneska jenom výhry s KV5 a myslím, že tohle byly totální masakry. I když nakonec tamto M-ko nebude, tak tohle to byly hodně dobrý bitvy a líbily se mi. No, ještě jsme ho na závěr prostřelili. I když za tuhle tu bitvu nemáme žádný zničený tank, byla to pěkná bitva. 7-1, vítězství. 71 000 kreditů výdělek, super! No a pojďme zpátky do garáže teda hnedka. No a získali jsme za dnešek asi 2000 volných zkušeností, pokud se nepletu. Myslím, že ano. A ještě teďka na závěr si otevřeme ten obrovský kontejner. A běžný kontejner si už asi dneska neotevřeme. Otevřeli jsme 3 běžný kontejnery, to přeci musí dneska stačit. A nebo si ho možná otevřu, ale to až asi za kamerou. No, uvidíme. Asi si počkám ty 2 minuty. Tak jo, jdeme otevřít obrovský kontejner. Co ukrývá? Budou to zlaťáky, budou to kredity nebo nějaký prémiový tanky? 25 posilovačů zkušeností pro posádku. No, zrovna těch posilovačů pro posádku mám docela dost, ale dobře, tak budou se hodit. Vlastně posádka se nám pořád vylepšuje. No a dokonce jsme byli pochváleni za tuhle tu bitvu, což je super. Jak už jsme na tom s posádkou. Třetí úroveň opravy máme dokončeno a děláme teďka 4. úroveň. Super, jde to docela dobře, ta posádka se nám vylepšuje. Každopádně, aby tohleto video zase nebylo přehnaně dlouhý, tak myslím, že dneska jsme si teda KV5 ukázali dost dobře a to v docela dost dobrých bitvách, takže pro dnešek bychom to tady mohli už ukončit. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem, pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále.
Tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. Napište mi, co si myslíte o těch bitvách, které jsme tady měli. No a celkově, co si myslíte o KV5 na World of Tanks Blitz. Protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. A pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!